Dámy a pánové, já vítám pana ředitele Pecháčka ještě jednou v našem společenství, malém společenství, ale přesto aspoň trošku vás tady je. Dávám mu slovo a on se už ujme přednášky, besedy, diskuze. Já myslím, že uděláme to asi tak, budeme pokoncovat, tak tu půl hodinku byste mluvil možná, nebo tři čtvrtě hodinky a pak bude prostor diskuzi a k besedě a k dotazům, které samozřejmě mohou být široko pásmové. Takže pane řediteli, vítejte v našem společenství, my taky dámy a pánové a předávám slovo. Mikrofon máte tady. Děkuji, otče. Jo, takhle. Já se omlouvám za to, že nějak dvakrát nespívám, protože jsem tady šel na úplně zbytečnou operaci k jednomu panu profesorovi a on mě omylem a zbytečně uříz půlku hlasivky. Takže jsem byl hrozně rád, že se mi to stalo teďka tady, protože kdyby se mi to stalo v 18 letech, tak by mi to docela mrzelo, ale takhle jako jet do tohohle věku, tak budiš. Já jsem prošel obouma stanicema, ve obou jsem dělal šéfa, a sice v Hlasu Ameriky a ve Svobodné Evropě. Hlas Ameriky vznikl v roce 1942 a pracovali v něm, budete se asi moc divit, Jiří Voskovec, Jan Verich, Adolf Hofmeister, Jaroslav Ježek, ten v Americe umřel, a ministr Feyerabend. Prostě byla to zajímavá sestava a ten Hlas Ameriky vlastně vznikl proto, aby v době války a nacistické okupace, aby tady byl pravdivý, solidní rozhlas. Nakonec Američani po válce už bylo, zjistili, že na tu situaci, která tehdy byla v Evropě a i u nás, tedy teď mluvím o totalitě komunistické, tak prostě bylo to od nich krásné, protože na to dokonce Američani tehdy vybírali. Část daní se na to dávala, na tenhle ten další rozhlas Svobodnou Evropu. Ale to zase bylo namířené proti té rudé totalitě. A vlastně se ty stanice svým způsobem doplňovaly, ale na východě už se toho páchalo tolik, že jaksi dvě stanice bylo tak akorát. Svobodná Evropa vznikla v roce 51. Nejdřív vysílala do Československa. To je zvláštní. Ptali se mě nedávno některý kumštýři, jako, jak to, tak skutečně se vysílalo nejdřív do Československa. A prosím vás, proč? Já říkám, no protože ty Češi a Slováci, co žili v tom Mnichově, byli ze všech těch národů nejšikovnější, tak tu stanici připravili nejrychlejc. No, já jsem tu stanici tak nějak rozdělil asi na tři etapy. První etapa, takový ty krvavý klasiky, šla od vzniku té stanice 51, až do pražského jara, řekl bych. Pak v tom pražském jaře přeci jenom se určité věci posunuly dál, i když jako nemůžeme říkat, že ta normalizace byla krásnější než těch předchozích 20 let, 50. 60. léta, jakože se tolik nepopravovalo. Tehda před tou normalizací se popravovalo a těch mrtvých, já to mám z ústrku, tak těch popravených v Čechách a na Slovensku bylo 250. A to je na to, že byla mírová doba,
docela dost. No, tady potom, je, pardon, tak to si domů až za chvilku. Tak, potom tu další etapu bych viděl, tu normalizační, a sice tu dobu zhruba do sametové revoluce. A ano, to bych řekl, že byla tak druhá kapitola. První teda ještě jednou, první to bylo až do toho pražského jara, další byla normalizace, no a třetí etapa, ta je teď. Ta je od roku 1989. My jsme si zvykli říkat, že druhá etapa té svobodné Evropy vlastně byla moje živé reportáže v té revoluci v Praze. No, bylo to takový zvláštní, já vím. Já jsem vlastně na to přišel, že bych chtěl jet do Československa na tu revoluci. Já jsem na to přišel na svatořečení Anežky. Totiž já tam najednou viděl, já to reportoval, protože to jako zrovna moc nikdo jako neuměl, tyhle ty mše svaté a podobně. No a tam mě napadlo, že bych to měl zkusit se svobodnou Evropou, jako jsem to před lety zkusil s Hlasem Ameriky. To bylo dramatický i legrační, k tomu se dostanu taky, ale prostě a dobře. Já už jsem byl v Československu v roce 1986 a přijel jsem sem z Moskvy. To byl první šéf nebo redaktor, jak chcete, Hlasu Ameriky, který tam prostě jel. Já byl posedlej tím, aby v Československu mohly tyhle ty dvě americké stanice vysílat, aniž by byly rušený. No tak to se nakonec v případě toho Hlasu Ameriky podařilo, k tomu se vrátíme. No ale já jsem přijel do Mnichova a říkám tomu jednomu americkému šéfovi, člověče, ono se něco jako i v tom Československu vlastně děje, tak já jsem se tam snažil prosadit to, co v Hlasu Ameriky, a sice, abychom byli oficiální stanice americké vlády, kterou nebudou rušit. Mimochodem ty rušičky, co jste mohli slyšet, to hučení, tak ty byly dražší, než bylo vlastní vysílání Československého rozhlasu. Tak na tom taky prodělávali. No dobře, teďka k té revoluci. A to mě napadlo v tom Římě, že to zkusím taky. A dopustil jsem se ho, tak jsem se takovýho zvláštního kroku. Já jsem si poslal na německou ambasádu, pardon, československou ambasádu do Bonu, tehdy byla v Bonu, a požádal jsem je oficiálně o víza na reportování ve svobodné Evropě. A to už se opravdu ta revoluce přibližovala. Načež, když tady byla ta mlátička, když tady na národní třídě byl to kus revoluce, tak tam já jsem dostal najednou, já jsem si požádal o víza. A jako zázrakem jsem, to bylo poprvé v historii za existenci mnohaletou svobodné Evropy, že jsem dostal víza do Československa. Kolega Pavlů nebo někteří jiní říkali, nejezdi tam pro Boha, zabijou tě zase Tigrit, ten mě hecoval, jeď, to je klídek. No, dobře, tak já jsem tam jel. A teprve po 20 letech, když se nám ty materiály dostaly do ruky, tak jsme zjistili, že oni nějak skrze to, že mě to vízum dají,
na teda tu revoluci, kterou jsme ještě nečekali, ale už bylo potom po té národní třídě, tak oni chtěli ukázat na jednou lidskou tvář, což se jim moc nepovedlo, protože já ty víza dostal a šel jsem s těma vízama, děkuju pěkně, do tady ulice, kousek tady vedle Bartoloměje, Karolíny Světlý. A tam tehdy byl úřad pro zahraniční novináře. Sorry. Tak já jsem tam, to je dobrý, já jsem tam jel, teda nebo z toho letadla jsem jel tady, to už bylo pondělí, už začala ta revoluce, tak jsem jel na oddělení pro zahraniční novináře, kdyby mohli, tak by mě očima prokláli, ale oni nemohli, protože já jsem dostal to vízum z vrchu. A sice proto oni nějak chtěli, potom jsme v tom dopise po 20 letech zjistili, že oni chtěli nějak tu tvář takovou lepší ukázat a potom hlavně řekli, stejně tady ten Pecháček něco provede a stejně ho pak vyhostíme, sledujte ho. Za mnou chodilo fízlu, to byla krása. No a já jsem přišel do hotelu Šroubek Evropa na Václaváku a přijdu tam v to pondělí, kdy začaly ty revoluce už, respektive ty manifestace na Václaváku. Díky. A přišel jsem do toho hotelu a říkám, jako dobrý den, měli by se tady nějaký pokoj, no tak možná, že by to šlo, tady vyplňte ten papírek, jméno, říkám, Pecháček, a potom se jako ptal, zaměstnání, a já říkám, ředitel Svobodné Evropy. Znáte, že on téměř spadl ze židle, úplně otočil a říkal, tak počkejte, my vám dáme jiný pokoj, abyste viděl na Václavák a utíkejte, už vám to za chvilku začíná, jenom to neříkejte našemu řediteli. No a oni potom mě tam do pátku, ty lidi z toho hotelu, oni mě hlídali, ale v tom pozitivním smyslu. Oni zvěděli, kde, kdy jim za ta dlouhá léta tam lezou a přes střechy a podobně estébáci. No a tak oni jako věděli, jak to udělat, aby mě jako hlídali. Tak oni byli hodní, oni mě hlídali. Já byl pak vypovězen až v pátek. Ale tohle to bylo mezi pondělkem a pátkem a byl jsem vlastně jediný v té době na tom celém Václaváku. Jsem byl jediný česky mluvící reportér, protože televize československá, rozhlas, ty ještě takhle nevysílali volně. No a já jsem reportoval nejdřív z okna hotelu Evropa a potom další dny, první večer z bytu Havlovejch, potom taky jsem u té, co je dneska, tou, jak kontroluje, jestli tady nejsou lidi právně utlačovaný, jak je Šabatová, jo. Tak taky jsem byl u Šabatový, který právě těsně předtím zatkli manžela Petra Úla, tam odtud je pak ta story, já už ji znám, jak to bylo vlastně doopravdy s tou provokací, ta mrtvola tady na národní třídě, mrtvola v uvozovkách. No, tak teďka tam byly sice nějaký scény veselý, já jsem se procpával první den tou masou lidí, obrovská spousta lidí tam. A teď jsem nevěděl, ale jak mám k tomu Havlovi se dostat. Tak tam byli na rohu asi 4 študáci a bavili se. A já tam přijdu a říkám, prosím vás, nevíte, kde je
Rašínovo nábřeží. A ty kluci říkali, no, tak to musíte takhle jako ke Karlovu náměstí a tam dolů jsme vysvětlili, kde teda bydlej Havlovi. A netušili, že já se ptám na Havlovi, no prostě já jsem se jich, akor, oni se mě ptali, a co děláte, vy tady nejste odsud, a co děláte? Já říkám, no, jsem ředitel Svobodné Evropy, a oni se chechtali zřejmě celý večer, byla to pro ně velká sranda. A až teprve, když přišli domů, tak možná zjistili, že jsem nekecal. Jo. No, co mi tam provedli, bylo, já jsem šel na ministerstvo zahraničí, totiž tam je to tak, to je ale všude na světě, že máte na práci, to znamená třeba na reportování, máte normální pas té země, do které jedete. Jinak, když tam chcete pracovat, tak prostě musíte mít pracovní, buď teda diplomatický, ten se měl v roce 86, anebo tenhle ten pracovní. A oni se na tom ministerstvu zahraničí mě chtěli vyhovět všema deseti, tak oni si mysleli, že to zase dostanu, to vízum, jako jsem to dostal před tím časem, kdy jsme teda dostali na vzduch bez rušení tu Svobodnou Evropu. No a teď se ovšem stalo, že oni mě chtěli pomoct, toho ministerstva zahraničí, tak zavolali na ministerstvo vnitra, že tam jako jdu a že si potřebuju prodloužit víza, tak ať tam jako jdu, že tam jako zavolají, aby mi to oni dali. No houby, no, já jsem si říkal, tak jo, dobře, no. A šel jsem do té Olšanské, co by bylo teritorium ministerstva zahraničí, nikoli Olšanská teda samozřejmě bylo STB. A já teda jsem se sebral a šel jsem na tu Olšanskou, ale oni už o mě věděli díky tomu, jak mě prostě, no prostě a dobře, já jsem vešel do té Olšanské, do takové velké haly a tam stáli v řadách český emigranti a čekali na prodloužení víza a já tam vešel, panečku, a kolem mě hned čtyři estébáci, tam ty lidi poslali takhle k těm, zatahli ty okýnka a no a já tam stál uprostřed a kolem mě oni. No a tak oni mě jako řekli, že jsem vypovězen z Československa a to byla dost jako vlastně legrace. Já jsem ještě stačil zařídit, že tady nějací disidenti to za mě vzali, ten pátek ještě, který už jsem nemohl reportovat. A v sobota to už byla ta Letná. No a na hranicích to byla dost legrace, totiž tehdejší velvyslankyně Shirley Temple Black, ta protestovala u ministra zahraničí československého kvůli mně, že mě jako vypověděli a zapřisáhla se jim, že jsem byl poslední perzekvovaný Američan v Československu. No tak vzali mě do auta, já jsem mezi tím teda to domluvil s těma disidentama, vzali mě do auta a přijel jsem na hranici, tam tehdy byly takový ty závory a tam byli takový dva vojáci, bylo to v Rozvadově a říkají, ten jeden říká, Josef, on je hlášenej, čověče, vy jste hlášenej. A teďka, jako mě řekli, abych šel teda na tu hranici, a tam mě zavřeli do takového einclíku. Ovšem za chvíli pro mě přišli celníci a říkají, prosím vás, nemluvte o nás špatně. Pamatujte si, že to je pohraniční stráž, to nejsou celníci.
My jsme slušní, ale pamatujte si kapitán Blažek. Ten to tady řídí. A tak jsem říkal, dobrý kapitán Blažek. No a oni si vyndali, teda nejdřív mě prošacovali, potom si vyndali, prostě mě pustili, vyndali tam rádio, pustili mě do té své místnosti, ať sedím s nima, nejsem někde zalígrovaný. No a potom se najednou stalo, že já s těma celníkama poslouchám, jak jsou někdy celníci dobrý, s těma celníkama poslouchám najednou Československý rozhlas, který teda normálně puštěný měli, a tam zrovna hlásili, že právě odstoupil Jakeš a celý předsednictvo. Já jsem to věděl, kapitán Blažek to nevěděl. A tak se stalo, že když mě asi po 3 hodinách propustili, tak on říkal, já bych vás tady mohl nechat 1 hodinu, 2 hodiny, týden. A potom najednou taky chtěl udělat, oni takticky chvilku chtěli dělat lidskou tvář, taky udělali lidskou tvář a já odcházím na tu hranici a on za mnou volá, tak co, pane Becháček, co je novýho v Praze? On blbec poslouchal ty pásky prázdný, takže on nevěděl, co já věděl už. Já jsem říkal, no, právě odstoupil Jakeš a celý předsednictvo. A on se vyděsil a já jsem jak švejk si to štrádoval do Bavorska. No tak to byla taková dost důležitá, to byl konec té naší etapy, těchto reportáží tady. Začalo to ovšem všechno už Hlasem Ameriky. Hlas Ameriky totiž je oficiální stanice americké vlády, zatímco v případě Svobodné Evropy. Takhle, oni vlastně ty Američani ustavili proto, že to nebyla stanice oficiální, ta Svobodná Evropa, a tak ten velvyslanec americký, který mu poslali nějakou tu notu, tak jim odpověděl, já na to nemám žádný vliv, to není vládní stanice, jako, takže si můžou vysílat, jak chtějí. No, prostě a dobře, tam taky nastalo už to období, kdy ta Svobodná Evropa vysílala bez toho rušení. Já nevím, jestli jste mi teď dobře rozuměli, ale prostě Svobodná Evropa je oficiální stanice americké vlády. Takže samozřejmě, když nějaký americký velvyslanec dostal obsílku od nich, tak mohl říct, do toho mi nic není, to je soukromá stanice. Ovšem bylo to za cenu, že nás rušili a že v tom období měl Hlas Ameriky jediný ten československý vyšší poslechovost než Svobodná Evropa. Potom se to změnilo, ono taky Svobodná Evropa byla rušená. No, ale mně šlo o to, aby tehda ještě Svobodná Evropa to nešlo prosadit, ale abych prostě se dostal do Prahy a nějak zkusil teda tohleto pražský téma Hlasu Ameriky. No, stalo se to, že jsem měl v jedné kapse diplomatický pas a v druhé kapse jsem měl normální. A ten diplomatický, ten byl na hry dobré vůle, tehda, jak víte, Rusové ani celý východ a Američani nejeli na tu olympiádu v Moskvě v roce 80, ale jeli. Potom zase sabotovali Rusové a my jeli do Los Angeles a oni zase pro změnu, oni zase nikam. No, byla to dost taková detektívka. Já jsem si říkal, ale je to naprosto mezinárodní záležitost, ta olympiáda, takže by mě neměli nějakým způsobem házet klacky pod nohy. No já jsem prostě si požádal o víza do Moskvy v roce 86 a oni jako dlouho nám nic neposílali.
načež sovětský velvyslanec Dobrynin dostal přípis od našeho, tedy amerického velvyslance Smitha, a ten mu psal Dobryninovi, že jestli nedostaneme my tři, já z československého oddělení, jeden americký, jeden ruský, jestli nedostaneme my tři credentials, akreditaci. Akreditaci, jestli ji nedostaneme, tak do 24 hodin se tři sovětští novináři zbalej a jsou vypovězeni jako recipročně, když nám tam nepustíte, no oni pustili. Druhý den ráno tam od 6 seděl Poslíšek na schodech a měl pro nás teda ty credentials. Ty legrácky s tou KGB, to nebudu vyprávět, to už bych byl moc dlouhej. Já jsem, a oni to věděli, tam běhali děti z československých diplomatů v Moskvě a ty byli upozorněni na to, kdo jsem, a oni na mě donášeli svým rodinám diplomatickým, československým, a hlavně na mě furt říkali, jako, že chci jako jet do Československa, že pojedu do Československa. No já jsem do Československa přijel a tady na mě čekalo nejen americké velvyslanectví, ale čekalo na mě i STB. No a oni mi nejdřív řekli, tak tady je váš pas, přede mnou ho roztrhli, diplomatický, a říkali, tak a teďka se seberete a poletíte odpoledne, to už nelítalo, to je dá tolik letadel, a poletíte tím jedním letadlem do Švýcarska, to bylo, myslím, že do Curychu. Já vím, že to bylo do Švýcarska, víš, to. Já jsem říkal, já do žádného Švýcarska neletím, my máme smlouvu s Panamem, jako my, Svobodná Evropa, já tady přespím v té Ruzini a zítra se seberu a pojedu s tím naším partnerem Panamem, poletím do Washingtonu. A oni říkali, to slovo nezapomenu do smrti, a kde je jaká důstojnost spát s diplomatickým pasem v tranzitu. A já říkám, pánové, já jsem u vás strávil 26 měsíců na vojně, to je pro mě luxus se tady vyspat. A oni byli takový nervózní a po 2 hodinách přišli, a to já měl vždycky takovou náladu, že je musím školit. Já viděl, že jsou celý nervózní. A říkal jsem jim, nejdřív jsem si všiml, že pořád byli na nějakém telefonu, furt někam telefonovali, a najednou byli takový jako zjihlí, no a teď jak si nastala ta legrace, že já jsem teda jako odmít odletět a že jako nám jsem všem vyhrožoval, jsem říkal, vy dobře víte, že pan Gorbačov de facto uznal Svobodnou Evropu jako oficiální stanici americké vlády, jsem jim říkal. A vy v tomhle ohledu nesledujete Gorbačovovu linii. Já jim dával školení těm soudruhům. A nakonec to dopadlo tak, no, otočíme několik měsíců, byl jsem tady, už bylo po revoluci, byl jsem tady nějak v lednu 89, bylo to 9, no asi jo, když byla revoluce. A si tady jako najít kancelář v Praze taky, no a tam u toho východu v Ruzini stál ten samej estébák. Jeden z těch, který mě několik let předtím tam dávali kapky. A on byl takovej zjehlej a říká, jsme vám tady dělali věci, co, pane Pecháčku? Říkal, no jo, a furt jste telefonovali Chňoupkovi, co se mnou máte dělat. Tam říkal, ale ne, pane Pecháčku, to nebyl Chňoupek, to byl Husák, který vám to nakonec dovolil. No,
a potom už svobodná Evropa dostala zcela jiný úkol. A sice ten byl prazvláštní. Nejdřív jsme tomu v první chvíli nerozuměli. Havlovi chodili, mně chodili, dopisy a co máme dělat. Ty lidi, já to chápu, v tom roce 90, 91, 92, oni nevěděli, co mají dělat. To měli třeba ty lidi, co vexlovali na Václaváku, nebo takovýhle ty Šikulové, nebo prostě ti, se, co to tady vykradli do značné míry, no tak těm se to dostalo do ruky a nám chodili ty dopisy. A prosím vás, a co máme dělat? Jak se to dělá? No, to bylo, my jsme vysílali celou sérii takových pořadů. Co můžete dělat? Ale lidi tak nějak po tom 40-letém průšvihu prostě nechtěli tu zodpovědnost. Bylo to na ně silný kafe a nevěděli jak. To ty hajzlíci, co to tady likvidovali hospodářsky, tak ty věděli velice dobře jak. No, kdybychom mluvili o politice, tak abych se dopředu neblamoval, tak to řeknu rovnou, že já neměl rád ani pana prezidenta Klause, on mě taky ne, a podobně, jak si nemiluju pana Zemana. A je mi putná, že nám to trošku škodí, ale teďka vysíláme do 28 zemí, čili pokračujeme dál a vysíláme do zemí, jako je Irán, Irák, Afghánistán. 28 zemí chodí nám bedny, ale bedny dopisů především od Afgánců. To je úžasný, že ty Afgánci si skutečně s náma dopisujou, chodí nám hory dopisů a je to v podstatě obdobný. Co, jak bychom měli dělat, ovšem oni to mají s Talibanem ještě těžší než my, to je jasný. No, byla to taková doba přechodu, která teda nám nevyšla. Na pohřbu Ivana Metka jsem tam byl se Schwarzenbergem a s Honzou Rumlem a já takovej věčný optimista, já jsem jim říkal, pánové, až tahle ta mládež doroste a to bude to dobrý. A Rumo mi na to říká, tak hele, víš co, já něco řeknu, ty optimisto, bude to dobrý. Já jsem byl nedávno na návštěvě u nějaký rodiny a tam přede mnou syn vynadal svýmu otci, že byl blbec, že si nakrad málo. Takže ono už je to vlastně taky dál se krade, ale rozebráno. A když bychom teda přišli ještě navíc k tomu Mejdanu a tohle všecko, co bylo, tak ano, jsme z toho smutný, protože... Ale to byl, věřte mi, vliv těch 40 let. To byl prostě vliv toho komunismu na všechny lidi. Já věřím, že na tom Cibulkově seznamuje menšina těch lidí, kteří opravdu s chutí udávali, rozbíjeli rodiny, práskali lidi. Většina lidí to nedělala ráda. Prostě měla strach. Kolik tady bylo těch hrdinů z Charty 77, nebo já nevím odkud. Prostě já ty lidi vlastně, některý jsem dokonce zachránil z našeho podniku. Protože jsem si dovedl představit, že ten kluk, když má teda zmlácený záda a že to má z kriminálu, no takže ho vyhazovat nebudem, i když měl podle toho seznamu udávat konání Mezinárodního olympijského výboru. A tak dál. To byli lidi, kteří převážně to dělali neochotně, ale chtěli mít ty děti na školách a tak dál. Já bych je nesoudil. Konec konců teď říkal papež Jaroslav v případě jiným, ale taky, a kdo jsem já, že bych měl někoho odsoudit. Takže to mám špatný, jak říkal pan kardinál Beran ještě, tak to mám špatný i tady, protože můj táta, který je o nějaký ty generace přede mnou,
Tak v době, když my tady zůstali 3 děti, 7, 2, 1 rok a s rodičema jsme se potkali až po 20 letech, tak můj táta totiž byl tajemník monsignora Šrámka a předtím byl od Němců zavřený. No a tak táta dostal avízo z předsednictva vlády, protože tam dělal pro Šrámka. No a odešli, mě je 20 let neviděli. Ale proč to říkám? Kvůli té schůzce tátově jedný, když už Beran byl v exilu a otec byl mým předchůdcem v tom rádiu a říkal mi, že říkal Beranovi, otče kardinále, víte, oni do nás šijou zleva i zprava, říkal táta Beranovi. A Beran na to říká, no kdo je vidět, že to děláte dobře. A skutečně máme i mezi tou pravicí, pokud je fanatická, taky problémy. Dělají nám problémy, stejně jako nám dělali problémy bolševici. No, já nevím, kolik už povídám. Ještě mám chvilku pokračovat? Jo? Tak dobře. No, vysílali jsme pořady, vy jste dosti mladí, takže jste asi moc z té svobodné Evropy neslyšeli. My jsme vysílali vlastně stejný programy, témata programový, ale samozřejmě jsme nelhali. Tady se komunisti naučili podlehnout svým vlastním lžím, oni jim uvěřili, vlastním lžím, jo. A tak to s nima bylo taky někdy legrace, no oni, ještě co jsem chtěl tady k tomu, jo, ještě jsem chtěl ty otázky bezpečnostní, jo, ano, ale když se nás ptají, tak holce nebojíme, protože my to neslyšíme, my to nevnímáme, my to nechceme vnímat, jakože třeba minulý týden nám zastřelili šéfa servisu iráckýho. Tenhle týden, teď minulý týden. A už bylo zastřelených víc těchto redaktorů, ale převážně z Dálného východu a tam. Od nás bylo pár problémů. Minařík se proslavil tím, že požádal svoje vedení z ministerstva vnitra, aby mě směl uníst mýho 5letýho syna tehda. No tak já se to dověděl až po 15 letech, protože, a pán Bůh existuje, protože mě můj otec musel vyhodit, jelikož to by jako nešlo, aby tam byl otec i syn, to Americe nemají rádi. Takže já jsem v té době přešel do toho Hlasu Ameriky, kde jsem záhy začal taky šéfovat, no ale s tím tátou, kde už se nějak, já musím se napít teďka, pardon. No, tak já se to dověděl až polovině 90. let tady v Praze na ministerstvu vnitra, kde mě ukazovali, jaký nákresy namaloval Pavel Minařík, že vyhodí tu stanici do povětří. Nakonec mu to nedovolilo STB nebo jaká jejich služba tady v Německu. Nedovolili mu to, protože tou dobou nás chtěl zlikvidovat senátor Fulbright, který tohle rádio nenáviděl. A tak ty naši STBáci radši Minaříkovi vzkázali, hele, nevyhazuj nikoho do povětří, on ten Fulbright to možná zlikviduje suchou cestou, když sežene ještě pár vlivných senátorů. No ale ono se tomu nepovedlo,
Já byl vyhozený a já netušil teda, že po několika letech se dovím, že můj kluk byl už před únosem. A že teda vlastně to, že mě vyhodili, jakože tam mám tatínka, tak vlastně zachránilo teda mýho kluka. Jo. Takže to je dobrý. A potom bylo tam několik věcí. Jeden výbuch, který byl drastický. Jak on se jmenoval, ten atentátník? To vám řeknu i s jeho dlouhým komunistickým jménem. Možná, že jste viděli před lety tady v České televizi toho teroristu Šakala. On se jmenoval, protože miloval Rusko, tak se jmenoval Ramirez Sanchez Carlos Šakal. A ten připravil, respektive Vejrych byl jeho člověk, ten to jako technicky prováděl, organizoval to teda ten Šakal, tak namontovali k našemu rádiu Pumu. A ta bomba, nebylo to dílo Mynaříka, upozorňuju, ale bylo to dílo Rumunů, kteří si spletli zjevně naší redakci československou s tou rumunskou, kterou chtěli vyhodit kvůli Čaušeskovi. A nakonec to dopadlo tak, že to vyhodili, ale ne teda na československé straně, ale na té rumunské. Ta holka, oni už jsou vlastně všechny tři mrtví. Jmenovala se Maria Poudová, hezká holka, fajn, a ty to utrhlo obličej. Měla asi 18 těch, jak se tomu říká, těch, jak, no těch plastik, ano, plastika se tomu říká. Tak prostě měla řadu plastik. Nepomohlo to, ten v obličeji byl děsně zdetvořený. Potom tam byl kluk, který mu to vyrazilo v oko, to byl nějaký slovenský básník, a pak ještě jeden, prostě byli tři. Úžasný byli ty Bavoři, ty Němci. To bylo to nejmilejší překvapení, protože ono to, ten výbuch rozbil v okna snad na 100-150 metrů. Všecko bylo rozflákané. A tady našinec by asi patrně říkal, ale odstěhujte to, ale okamžitě, že jo, tu stanici, tady dělá to. A oni, ty Bavoři, se chovali přesně obráceně. Vy nesmíte přerušit teď vysílání, vy musíte pokračovat, protože co si to, jako tady ta československá, ta, co si to tady dovoluje. No, byli dobří, jinak u nás byly další ještě atentáty, tam byly atropín, vsypal nám jeden člověk do solniček a on se ovšem, než se to začalo používat, ty solničky, tak on se šel sám udat teda Němcům. A sice on, jeho tatínek, byl v koncentráku v Jáchymově a oni mu řekli, když to uděláš tady tomu, tak když tam nasypeš ten atropín, tak my tě pustíme z vězení i tvýho fotra. No, dopadlo to tak, jak říkám, že on se šel sám sebe udat, patrně ho nepustili, ale to byla další věc. Nebo jednou se mi dostávali do bytu a sice naše domovnice vyběhla nahoru a oni byli v jednom patře, v druhém patře byl zase ještě jeden z nich, byli celkem tři. A no, oni říkali, když se jich ptala domovnice, co tady dělají, tak oni jako říkali, oni tam brečejí děti a mluvili velmi špatnou němčinou. Načež ta jim řekla, ta domovnice, že zavolá na ně policii a oni ji vynadali s proměnutím do německých sviní, no ale ona bohužel už to číslo asi si buď přehodili, nebo prostě už se to číslo v Německu neobjevilo. No tak takovýhle ptákovinky jsme tam měli, ale zase tak drama s výjimkou těch dvou dosti tragických. No. Já to jenom vemu teďka hopem trošku.
je Havel. Já jsem ho znal, je to teďka 50 let. Oni ho nakonec na Damu pustili a mě Damu, na Damu pustili taky. To byl konec let 60. Do toho mikrofonu mluvte, aby to bylo slyšet, jo? Co říkám? Jo, takhle, pardon, ano. To je vidět, jak jsem nezvyklý na rádio, víte. Tak prostě, kde jsme to teď byli? Jo, u Havla. No, já jsem si s ním velmi rozuměl a byl jsem s ním ve velmi častém styku. A dokonce jsem mu radil určitý věci, které, aby se dali s tím Klausem nakonec dohromady a vysvětloval jsem proč a jak. On to nakonec udělal, že podepsal, on je symbolik, že jo, nebo byl, tak on 17. listopadu chtěl vyhlásit, že půjde k těm volbám, tehda neměl žádný křeslo, že teda půjde k těm volbám a že jako čeká teda, že lidi budou. Já jsem mu říkal, to bylo v Německu, jsme se potkali, a já jsem s ním dlouhý povídání, já jsem mu říkal, nedělej to, jakože ty chceš teďka, jako, a no já to musím říct, protože přece chci, jo, aha, ten mikrofon, protože chci, říkal Havel, jako chtěl být prezidentem, zvoleným jako teda lidem, a já jsem mu říkal, hele, než to zorganizuješ, tak bude květen, červen. Do té doby, kdo tě bude znát. A on si to opravdu vzal k srdci a potom nám poslal za 2 dny takový článek, ve kterém píše, říká mu ten jeho přítel, ten, jak on se jmenoval, no to je jedno, prostě jeho tajemník volal Rakušanovi a říká ji, Lído, tak se Pecháček obrátil, teda Havel obrátil a bude vystupovat, tak jak já jsem mu říkal, bez podmínek, že bude prostě jako kandidovat bez podmínek, že, protože, no a nakonec to dopadlo dobře. Taky mě, já jsem totiž reportoval 5 olympijských her, to bokem jako, 5 olympijských her, to bylo Mnichov, Lake Placid, Calgary, Los Angeles, a ještě jedno. Calgary, Los Angeles, no prostě 5. A ta olympiáda v Los Angeles byla nádherná. Rusové, Češi, ty tam nakonec nejeli, my jsme stávkovali, sportovci byli otrávený, protože prostě Rusové tady rozšířili, že mají zprávy, že chtějí Američani zabít některý ruský olympioniky, a přitom ta olympiáda byla nádherná, ta se tak povedla. A my jsme jako ji teda zmeškali. No, já jsem při tom, jak jsem dělal těch 14 sezon NHL, reportoval ty tu kanadsko-americkou profiligu, tak Havel je na rozdíl od Klause sportovní analfabet. A on mě říkal, co pořád tam vysíláš ty hokeje. Já vysílal tak 5-7 minut hokeje 3x do týdne. To bylo na Washington Capitals, na ty Chicago Blackhawks a tyhle ty. No a já mu říkal, ne, Vašku, to je jinak. Já tím hokejem přitáhnu k rádiu i ty, který chtějí slyšet politiku, ale chtějí taky slyšet ten hokej. A oni, když budeme vysílat ten hokej, oni už u té politiky zůstanou, když už jednou se jako navodějí na to. No, měl jsem pravdu já. No, taky jsme dělali takové věci, tam přišlo několik lidí, kteří byli dobrý herci, ty přišli ale už do Washingtonu, a to byli lidi, kteří
třeba nastudovali u nás asi 30 her za ta léta, co existoval teda Hlas Ameriky v češtině nebo slovenštině. My jsme vyhráli celosvětovou festival her v Brisbane, v australský Brisbane. To máme jako metál, že jsme tam udělali farmu zvířat. Teda natočili jsme to ve Washingtonu, ale vyhrálo to tu soutěž v tom, mezinárodní soutěž v tom Brisbane. Potom biskupa Malýho si poslechnete někdy v neděli, toho vám citovat nebudu. No, tohle je jasně, to je obrovský průšvih, že tady všude na všecko už tady, já neříkám, že Západ je moc lepší, není, ale že tady strašně je hluboko vštípená ta konzumní společnost. To je katastrofa, že prostě ta morálka šlo do kytek a prostě tohle to je špatný. Já jsem říkal Václavovi Malýmu, tak to je na generaci. Václav říkal, to se mýlíš, to je minimálně na dvě generace. Ono tak bude. Ještě teď, když do toho vlítlo to Rusko a ta Ukrajina, totiž oni jsou fakt, my jsme se zmýlili, ale i pozor, ty americký politici se zmýlili. My už jsme nevěřili, že Rusko zůstane u té cesty, kterou jakoby ukazovalo, dejme tomu před 10 lety, takový ten začátek lepší. A tak prostě obelstili nás, no, to, co provedli s Gruzií a to, co provedli teďka s tou Ukrajinou, oni se spletou v jedné věci. Teďka je to na vlásku, může se stát cokoliv, ale oni se spletli v tom, že si myslej, že teďka, když podrazem takzvaně porazili Ameriku, ten americký obr a ta americká snaha, to křesťanství je tam hodně silný, tak to jako vyprovokuje zase tu Ameriku. Oni taky ty lidi, moje dcera je kapitánka válečného námořnictva amerického. A ona mě říkala, ty děti tam, oni, já když jsem přijel do Annapolisu se na ní podívat, tak oni ty děti tam, oni to opravdu berou vážně, že třeba padnou. Prostě pro ně je to, teď oni tam vlastně celá, to jsou ty midshipmeni, že jo, ty námořníci, no tak oni tam mají velice křesťanskou kulturu, ale akceptujou i třeba, já nevím, hebrejskou, anebo i třeba muslimskou. Jak si, tam je veliký kostel, ve kterém se střídají jednotlivý náboženství. A ty lidi jsou opravdu, no prostě, jsou hodně jiný, nebo hlavně, tím, že prostě jsou to křesťani většinou, tyhle ty lidi, kteří jsou ochotní jít někam, taky třeba padnou. Jo. No já to tady ještě mám, ale možná, že by bylo lepší, kdybyste mě se ptali, a já bych třeba ještě na něco přišel. No. Vy jste říkal od čedu 10, jo? Nebo jak jste to říkal? Kde je otec? Tadyhle jste. Vy jste říkal 50, byste rád končila. Až dáme 10. Možná, já nevím, kolik hodin přesně úplně, asi bude nějaký půl. 7, super úplně. Takže možná bys mohli otevřít nějakou diskuzi a ono se zase chytne a pan, co nás bude povídat dál. Takže povídejte, když tak dejte se. Dámy a pánové, kdo máte nějakou otázku?
Marku, prosím. Já bych si chtěl zeptat, pane doktore, jak byste... Já nejsem doktor, já jsem magistr, ale v Americe se to nepočítá. Tak mi tady z rozpaku otec říká, pane řediteli, protože už si nemohl vynalíst jiný jméno. Ne, tak to byl špatný for, povídejte. Já bych se chtěl zeptat, jak jste se k tomu vlastně dostal, k tomu rádiu? Teda, já vám řeknu, že to je věc, kterou si říkám, že celý můj život od malička k tomu směřoval. Mně se staly v životě věci, které byly velmi nepříjemné, ale jaksi... No, teď jsem se zakoktal, kde jsem to byl. Směřoval k tomu rádiu. Jo, o tom rádiu, pardon. Tak já třeba jsem dělal přes dva roky i pomocního dělníka na Kamnech, protože mě s tím mým původem nejdřív na Vysokou nepustili, až pak teda v 90. letech po 26 měsících na vojně. A prostě já jsem i tu dobu, kdy jsem dělal ty Kamna, kdy jsem byl přesvědčený, že už u těch Kamen do smrti zůstanu, kdy jsem nevěřil, kdy se vůbec jak dostanu tady k tomu, tak já jsem pevně teď přesvědčený, že i tohleto kamnářství, i to, že jsem dělal, že jsem svářel ty kamnářské pláty, že mě pomáhalo k tomu, že jsem se stal tím redaktorem nebo pak šéfem tady těch rozhlasových stanic. Nějak mě to všechno k tomu vedlo. Jednak teda určitá skepse, ale na druhé straně třeba vedle mě dělal Kamna, možná ho někteří znáte, Monsignor Vyhlídka. Umřel asi před rokem, tak Vladimír byl takový můj druhý otec. A on umřel nedávno, já jsem byl ještě na jeho zádušní mši u svatého Petra a Pavla, kde to bylo? Ne, nahoře, ano, na Vyšehradě. A s tím jsem dělal ty Kamna taky, to bylo 70 tisíc do výroby. A protože se mnou ty Kamna dělali sami doktoři, vyhozený jako do výroby, tak já jsem zpravidla ten plát nesl, už jsem ho měl jako dohromady sletovaný, jsem ho nesl k nějakému tomu dělníkovi a říkám, pane doktore, mohl byste mi držet ty nejty? Takže já jsem zásadně tituloval pane doktore, nebo prostě, tak to bylo normální, 70 tisíc do výroby, tak lidi jako Vladimír Vyhlídka, monsignor, který byl tajemníkem Tomáška, tak ten tam se mnou dělal. No, tak to byla jedna věc, že jsem s těma lidma naprosto splynul, s těma dělníkama. Začal jsem tam trochu pít, protože pil celý ten podnik a já jsem to měl vypočítaný, že se mnou je konec. No, a nakonec jsem se přesto na to Damu dostal. Takže teď vemte Damu, kde jsem dělal režiséra. Tak to je další kámen na té cestě. Jak jsem se tam dostal? No já nevím, no dostal. Potom přišla další věc. Já musel u té zahranice, já jsem, tady mě zvolili úplně neznámýho jako nějak politika. Mě tady zvolili lidovci v roce 68 a zvolili mě hned místo předsedou a teď najednou jsem se dostal do politiky, kde jsem se sešel právě taky s tím Havlem a s těma dle lidma. No a tak to byl další kámen. Další byl, že jsem se dostal do svobodné Evropy a tam jsem dělal spoustu druhů práce. A tam jsem prostě se taky nějak dostal, když už můj otec potom musel odejít, jenom jeden z nás tam mohl zůstat,
Tak to byl další krok. Potom dost jsem se vyznal v té politice a potom jsem dělal hodně reportáže. A nejenom hokejový nebo fotbalový nebo tak. Prostě všechno nějakým nepochopitelným způsobem mě prostě k tomu nějak něco vedlo. Mě říká páter Bárta, který ke mně jednou za měsíc jezdí a má u mě doma mši, tak ten říká, hele, to je, ty jsi dostal náhradní úkol. Uvědom si, ty jsi dostal náhradní úkol, protože já jsem měl v životě dost velký maléry a on říkal, věř mi, to je schválně. To jako tě úkolujou z vrchu. No, potom jsem hodně dělal tu politiku americkou, kde si mě často volali, no často, prostě volali ty náměstkové ministra nebo tak, abych jim i řekl něco k tomu, k současné politice Československé republiky. Já ji teda neschazoval. Ovšem třeba, když přijel za mnou pan Chňoupek a přijel jeho mluvčí, tak říká, že se vrací z dovolený a že mě pan Chňoupek vzkazuje, abych přestal vysílat ty demonstrácie. No tak já jsem mu říkal, tak víte co, tak řekněte panu Chňoupkovi, ať přestane s těma demonstráciema a my je nebudeme vysílat. Takže to jsem jako celkem logicky odbil. No bylo toho dost, těch historek. A konec konců vlastně to, že jsem se ještě nezvedl tedy za to moře, tak asi to taky možná snad má smysl. Byli jste bezvadný posluchači. Už jsem vám to trošku vysvětlil. To šlo nějak, já to nevím jak, prostě samo. Ano. Jste mi připomněl, nebo ve mně probudil celou řadu podnětů a reakcí a nemáme bohužel čas asi, abych všechno vám řekl, ale některé ty základní body bych rád otevřel. Vzhledem k těm osobním vazbám, určitě budete znát od své Karla Forsta. Forsta? No jo. Ten mě pochovával tatínka. V Budějovicích. No, nebo... Jo, v Mnichově a Budějovicích tam byli na obou místě. Takže my se známe spolu velice málo, zřejmě známe taky pana Miroslava Paměří a Miroslava Krotka. Tady z Prahy. A tak, všechno se vším souvisí. Když jste mluvil o těch životních osudech, těch ranách, které vás provázely jako určité milníky, které potom sochaly tu cestu života, tak já jsem to měl taky tak trošku podobné, jakkoliv jsem později narození, než samozřejmě než vy, ale určité podobnosti bych tady vnímal. My se zabýváme těžkým zápasem. 18 let, já osobně, 18 let zápasíme v základu jednoho z nejcennějších evropských kostelů, kterým je nejstarší kostel pražský, absolutně tady na starém městě. Je to takový symbol českého státu, přední symbol českého státu, který byl po řadu staletí ohniskem mezi spiritualitou, vzdělaností a kulturou. Je to krásné velké. A víte, já jsem od svého dětství, já jsem nebyl nikdy ani pionýr, naopak jsem měl veliké problémy, já to zkusím, prosím vás pěkně, mám teď slovo, takže já jenom nevím, mám Jako model. A víte, vy jste se dotkl od otázky Ukrajiny.
vysvětlit proč. Když se podíváte na tu otázku morálky, kterou jste se tady také malinko zabýval a zanaříkal jste na to, jak je to velmi špatné, tak čím je to dáno? Podle vašeho názoru je to dáno určitému principu nejlepší politické morální cesty, kterou jsme dostali po listo 2. a 50. Oklahoma City, teď je to asi půl roku, na internetu se objevila zpráva, že před parlamentem na hlavní městě Oklahoma City místo památníku, který už tam stojí spousty let, je to pomník desatera, se tam objeví nový pomník a ten pomník bude zasvěcen nebo bude symbolizovat. Slyšel jste o tom to? Já blbě slyším navíc. Oklahoma City stojí před návrší před parlamentem, stojí městě desatera. Jako monument, který symbolizuje cestu životem, která může být velice rozkvěšná nejenom tomu člověku, který desatero sleduje, ale i celé společnosti jako takové, protože ten marxismus, o kterém byste tady mluvil, ať už jsou to říti proti pátému přikázání desatky, že můžeš krásně, můžeš lhát, ale tahle hrozná vašina, které žijeme, je způsobena právě použitím desatera, neřekl to nakonec nikdo jiný, nikdo lépe možná než král fyziků Albert Einstein, kdy prohlásil, lidstvo se buď vrátí k Bohu nebo se zničí. A na tom návrší před parlamentem Oklahoma City bude teď stát sopa. A víte, co budu já mít velkou radost, až se případně podaří postavit tady Mariánský sloup. Máte ho trochu dál než Oklahoma. Takže já se vrátím k tomu Rusku na vteřinu. Prosím vás, já jsem byl vždycky veliký amerikanista, měl jsem veliké problémy, pár mě hodili z fakulty, své váci mě užívali kousíček od tohoto místa, Bartolomějské, nebylo to vůbec veselé. Ale dneska, když vidíme, co nám nabízí euroatlantická civilizace jako model, tak je to New World Order, nový světový řád, který stojí na pilířích. Jedním pilířem je genderová ideologie, která je založena na představě, že je velmi nespravedlivé, že jsme se vy nebo já narodili, že jsme se narodili jako muži a že se tady některé kolegyně narodili jako ženy. A protože člověk svobodný, tak si může volit. Tak to je jeden pilíř. Druhý pilíř je ten, který se nazývá Juvenile Justice, juvenilní justice, která vytrhuje, extrahuje z tisíce dětí z rodin a nižší rodin. Třetí pilíř je homosexualismus se všemi jeho projevy, včetně pedofilie, včetně potratů, včetně zoofilie, nekrofilie a kanibalismu celé. Čtvrtý je čipování a pátý je explicitní punkt zapadu. Tyhle ty fenomény nazvali dva velcí papežové naší doby a skutečně velcí papežové, Jan Pavel II. A Benedikt XVI. Kulturou smrti. A proti téhleté kultuře smrti se postavil jediný politik, explicitně, skutečně explicitně. Mohl to neudělat, ale udělal to. Víte, kdo to byl? Z naší židovsko-křesťanské civilizační sféry, že to jde, teď nemluvím o Číně nebo o Japonsku. Ale víte, kdo byl tím jediným politikem? Byl to Vladimír Putin. A to ve svém malajském politiku, kde to není možné měnit pohlavost člověka. My nechceme legalizovat pedofilii. Není možné vyznávat víru v Boha a zároveň víru v Satana. A tohle je, podle mého názoru, víte, slova jsou jedna věc. Ježíš nám říká, podle ovoce můžeme soudit na kvalitu stromu. A co vidíme v tom Rusku z hlediska teda toho, co kompletně Putin udělal de facto? Vydal zákaz propagace homosexuality mezi mládeží. To je vynikající krok z hlediska křesťanství. Podporuje křesťanské církve. Ale vy jste se splet v jedné věci. V jedné věci a sice, ne, jste hodnej, ale v jedné věci, počkejte, v jedné věci jste se splet. Tahle přednáška se jmenuje nejlepší, teď nevím, jak jsem to nazval. Nejlepší propagandou je pravda. Tak, nejlepší propaganda je pravda.
To je můj slogan a ta knížka se takhle jmenuje a vyjde tento měsíc. Tak když si budete tu knížku chtít koupit, je bude ve všech knihkupectvích a jmenuje se to, jak jste to říkal. Je pravda. Já mám paměť. A o to se tady právě snažím, protože média nás zarosují naprosto neprůhlednou bariérou lží. A když máme k dispozici, pokud je Ukrajina, podívejte, kdyby nedošlo k tomu, že, a já jsem slyšel Viktorii Newland osobně, jak říká na jedné konferenci, na tím, co my se tady bavíme, tak naše přátelé na Majdanu míru milovně protestují a bojují za demokracii, za lidská práva. A my jsme za to zaplatili 5 miliard dolarů. Cituje Viktorii Newland, dokonce i významný americký bývalý náměstek ministra financí Paul Craig Roberts, který tohle potvrzuje a potvrzuje další věc. Je tady třeba Patrick Joseph Buchanan, což je, nebo jak vy určitě víte, demokratický kandidát na prezidenta bývalý. Čili to nejsou žádní levicoví živlové v Americe. To jsou lidé, kteří... Promiňte, Buchanan je republikán, ale pokračujte. Vy jste řekl, že je demokrat. Tak... Já jsem řekl, že to nejsou levicové židly. Čili kdyby někdo tady chtěl šířit propagandu a první, že nějaká agentura Itartas, ta se snaží o zmanipulování našich lidí, no tak dobře, možná, že méně jasnozřejmé povahy, které nemají čas zkoumat informace, jenom by chtěl bych to zorganizovat vlastní přednášku, který je tady. Prosím vás, ale není vážné, že opravdu. Není, já jsem reagoval jenom na to, co ne, já přece přednášíte. No jak to, že mě teda 30 let učím, takže mi to promíjte, ale no, já jsem nemohl, já jsem rád se studenti. No to bych neřekl, ale to nejde, Dobře, takže já to asi ukončím. Děkuju za příspěvek. A to nemožná v týdně říct, jak se hlasujeme z Vědeckého svazu. Možná skučit jim hned, prostě než jim vrátí a jim vrátí. Dobře, díky za příspěvek. Prosím. Já bych se chtěl zeptat pana ředitele magistra. Jak se díváte na vlastně současnou kvalitu vysílání, současných médií rání? Že třeba my ještě jako malí děti jsme víceméně se snažili poslouchat svobodnou Evropu, asi nám to trošku vnucovali rodiče, že jsou tady kvalitní pořady. Jestli někde vůbec kvalitní pořady jsou dneska a pokud, tak co posloucháte, nebo jaký pořady vy máte rád, nebo co si myslíte, že nám může něco dát, protože mě třeba se zdá, že kvalita rádia se podle mě zhoršila, možná, že nám mám jako jenom pohled nějaký nostalgický. Máte hlubokou pravdu. Tak. Já jsem s generálním ředitelem Českého rozhlasu Vlastou Ješkem založil rozhlasovou stanici, která se jmenovala Český rozhlas okruh 6. A Duhám, který likviduje co nejvíc právě věci, které se třeba povedou, tak zlikvidoval tohleto a vysílá se teďka místo tohoto Rádio Plus. A ty nejkvalitnější věci, ty komentáře naše ála Svobodná Evropa, ty tam vypadly, ale záměrně. Jestli to je Duhanův, jestli mu to někdo přikazuje, nebo jestli žárlí, nebo co. Ale je faktem, že se to teďka pohoršilo poslední léta. Předtím ten začátek byl docela dobrý. My jsme měli snad 40 lidí, šikovných novinářů, dneska jsou to lidi, jako je Radko Kubič, jako je Radko Kubičko, nebo Hartmann, pardon, Pavrovský. Prostě ty lidi byli a jsou některý výborný, ještě dneska, tehdy je někdo neznal, ale my jsme měli pro ně školení. Některý přijeli na týden, některý přijeli i na rok, anebo tam zůstali. Takže já si myslím, že tady ta sedba toho dobrýho žurnalismu, ta tady je. Ale teďka už to začíná být ovlivňovaný taky těma věcma, který jsem říkal prvé, který mají co dělat s tou situací dneska České republiky. Je to smůla. Já jsem rozdal asi 10 nebo 12
Peroutkových medailí jako 12krát nebo 13krát dokonce, vždycky jednou je to za rok, a dostanou to ty novináři, kteří se nejblíž tomu Peroutkově duchu jako přibližují. A tak jo, byli tam některý výborní kluci, ale bohužel trošku se tam najednou zase vtlačuje, ne, já nemyslím bulvár ala Aha nebo Blesk nebo tak, ale vtlačuje takovej vábivej politický časopis nebo co, aby ovlivnil někoho něco politicky a třeba naprosto prolhaně jako ten takzvaný novinář, který se jmenoval, jak on se to jmenoval. To je hrozný se mnou ty jména. No, prostě byli to lidi, kteří třeba před volbama obklopili Klause a do nás jeli těmi největšími kalibry, ještě víc než komunisti. No. Hrdek, jak se ten kluk jmenoval. Tenhle ten kluk, o kterém mluvím, to je kluk, který nejenom, že byl v čele těch, který bojovali proti svobodné Evropě, ale no, co nejhoršího mohl tady udělat, to Štěpánek. Ale pozor, ne náš Martin, ale ten, co se dával s Klausem. Tak to jsou věci, kde se znovu zneužívá politika k tomu, aby jeden druhýho, i když třeba nemá pravdu, natřel. No. Čili jo, Štěpánek a ještě dva, dokonce napsali článek s takhle velkým titulkem, že jsem, teďka nějakou sprostou nadávku si vymyslete. No ne, tak tím jako vlastně ukazuju jenom, že ano, ta otázka, pardon, že tak dlouho teď povídám, je to tak, že opravdu se to spíš zhoršuje, než zlepšuje. K té otázce vaši. A na co se díváte třeba v televizi? Já jsem televizi teda zrušil před 10 lety, protože určitě, že tam už jako nic moc není, ale určitě se by se tam něco sem tam našlo. No, já se vám přiznám, že co to začalo s tím Majdanem a už předtím, najednou ten šéf tady Ukrajinců nakonec nepřijal vůbec tu možnost, kterou měl pro Ukrajinu přistoupit vlastně k té Evropské unii nakonec. No tak od té doby jsem poslouchal televizi dost. Cizí taky, ale hlavně tu dnešní. Víte, já tam jsem najednou vycítil, a jste si toho jistě všimli taky. Tak dobře, levičák za orále. Se stal velice agilním, aktivním, pravicovým lídrem. Je to zvláštní, nevěřím v tomto ohledu pánům Zemanovi a Sobotkovi, ale ten Zaorálek nechce teď ztratit tvář a snaží se opravdu ze všech sil nějak prosazovat to, co chce ta Evropská unie a co chce Západ. Jak to dopadne, to je hrozně těžko domyslet. Teď tam Američani poslali ten křižník, že jo, do toho. No. Je to škoda, protože Američani to vzali jako prohru a že na to nebyli vůbec dobře připravení na něco takového. A rozhodně ale dobrý je, že už si to budou pamatovat. Teď, že jako jim to dojde, že no, Putin bude, ono se říká, že se tomu Kreml směje a tak, ale ono to tak docela pravda není, že teďka ten Putin bude opravdu osamocen. To jako mu už Američani a tyhle ty druhý z Evropské unie to už neodpustějí. Takže tam bych řekl určitá naděje pořád je. A nikdo v tomto ohledu, teda myslím, ani Kerry, ani Lavrov, to neberou jako, že by se chtěli střetnout vojensky.
což asi je opravdu důležitý pro všechny, kde udělala Amerika chybu a Evropská unie, že na počátku, než ještě to s tím Majdanem dopadlo, tak že už tehdy měli prostě Američani, ano, spát peníze do Ukrajiny a prostě jí dát takovou předehru. Možná je to nemravný, ale takovou předehru k tomu, že by to bylo pro Putina mnohem těžší v té Ukrajině zasáhnout. Takže stačí takhle, ale Putin pouze reagoval na akci, která měla vyvolat... Chudák malej, no. No. Je to chudák ten Putin, já vím. Já ho taky lituju, jako vy. Stále víc. Suverenitu prostě nechávaj bejt. Když jste četl, já nevím, před půl rokem, rokem Mladou frontu, nebo Lidovky, já neříkám, že to jsou ty špatný, to neříkám, ale bylo to kvalitnější. Uvidíte, že některý stálí redaktoři těchto třeba novin se za chvilku neobjevějí. Protože jako to nebylo špatný s Němcema, potom, když u nás teda to ruplo, tak ty nějakým způsobem skutečně ctili to, že ty noviny musí mít svou vlastní svobodu. Ale dneska je to tak, že už ty redaktoři zase si dávají pozor a jsou napadáni už i někteří, například ten jejich hlavní komentátor v Lidovkách, který prostě budou, jestli se to nezastaví, budou postupně odcházet. Protože já neříkám, že se to stoprocentně stane, ale bohužel vidím to jako největší pravděpodobnost, že tohle se bude spíš projevovat ještě víc než dosud. To, že prostě nemáme my, novináři, nezávislost, že je to příliš tlačený těma lidma, co mají politický vliv. Že, no, ono, já pořád si myslím, ne, myslím, jsem si jistý, že hodně se to dostalo do lidí v těch absolutně nenormálních časech, těch 40-50 let. Prostě, bohužel, já si myslím, že ne každý má tak silný nervy, a vůbec je tak silnej, aby těmto tlakům odolal. A jak hodnotíte protiprout? Myslíte Jiráska? Ne, myslím Petra Hájka. Petra Hájka. Petra koho? Petra Hájka. Protiprout.cz jediný. Helejte, já ho zaplať pánu neznám, tak ho nemusím vysvětlit. Já se ještě zeptám jinak, možná jako naivně, ale jestli teda s tím souhlasíte, říkáte o těch redaktorech a takhle, vlastně čím je teda způsobený to, že ty redaktoři tam odcházet, že píšou, kdo vlastně na ně tlačí, jsou to ekonomické tlaky, majitelů novin třeba, nebo kdo vlastně může být dneska zakázat někomu, aby napsal článek? No tak tohle nebylo první léta. Dalo se najít dokonce snad i počtem víc těch novinářů, který si byli té svobody vědomí a nezneužívali. Ale najednou ty určitý jména z toho mizej. A já myslím, že to není strach. Zatím ještě to není strach. Ono leco z toho, co se najednou děje, vzdáleně připomíná 48. Ale prostě zhoršuje se to.
Já vím, ty kluci, jako který se to naučili psát u nás, tyhle ty Kubičkové a Hartmanové a Bednářové, a, tak ty se držejí pořád ještě dost pevně, ale jsou to, když jste se přímo zeptal, jo, když to měli Němci, když to měl Pasov, tak k mému překvapení, já žil většinu času v té Americe než tady, tak k mému překvapení tam to bylo opravdu naživý, aby to byly noviny, které nejsou ovlivňované, a oni taky nebyli tím německým Pasovem, tím nakladatelstvím. Nebyli. To se stalo až teďka, když to držejí na Šinci. Se podívejte do tiráže nebo mimo tiráž. Víme asi všichni, kteří tam mají ten vliv na ty noviny. Takže vlastně to byly ekonomický teda páky třeba, no, by ty vydavatelé byly na ty noviny. Už jsem slyšel tady, jak, no, jak třeba, co dělá ten pan kolega Putin, že jo. Je to, já bych řekl, že je to prostě ta svoboda, že se to zhoršuje. A že ta sporova, ano, že to i sem, že to některý lidi se snaží bránit. Chápu je, vítám je a tak dál. Ale není to snadný, protože tak tady je ta zkušenost z roku 68, že jo. Ale, no, tak doufejme, pán Budej, že to všechno nakonec dopadne dobře. Tak. Takže poslední asi vzhledem k 22.09. Poslední otázka, poslední nějaký dotaz na pana ředitele stran novin, stran svobody, nesvobody. Marku, prosím. Já teda ještě zeptal, jak dlouho vy jste vlastně byl tím ředitelem. Ředitelem? No tak nejdřív jsem jím byl ještě v Československém rozhlase, ale počkejte, to jsem nebyl šéf jako velkého nějakého celku, to jsem měl na starosti režii a režiséry, bylo nás 6, kteří dělali ten pořad, jestli jste ho možná ještě pamatoval, to dělala redakce Mezinárodního života Milana Weinera. A to bylo neuvěřitelně svobodné vysílání. Já na to ovšem říkám všude, že já se nedivím Rusům, že poslali tanky. Protože kdyby to neudělali, tak oni prostě by Rusové ztratili dominanci ve střední Evropě a to nemohli jako udělat. Já jim to nechválím, ale prostě tak to myslím s nima bylo. Co byla ještě ta první otázka, jak jste ji řekl? Jak dlouho jste byl tím? Jo, aha, tak jsem byl, nejdříve jsem odešel teda z Českého rozhlasu po okupaci, po invazi, jsem odešel do Svobodné Evropy, tam jsem ještě šéfem nebyl, potom jsem musel, jak jsem vám říkal, kvůli tátovi odejít do Ameriky, kde mě vzali v Hlasu Ameriky, a tam jsem se stal po 5 letech v roce asi 85 poprvé tím ředitelem, a to byl Hlas Ameriky. Po druhé to bylo, když Američanům se nelíbilo, jak to dělá Svobodná Evropa, což jsem pochopil, ty lidi byli držený u huby s prominutím a neměli volnost žádnou a to, tak potom si mě zavolali z Washingtonu do Mnichova, ať to tam jdu srovnat. No tak to jsem se stal šéfem toho, té Svobodné Evropy. A potom jsem byl řadu let ředitelem pro vztahy s Českou republikou. To znamená od toho, jak ty letadla vlítly na Manhattan, tak si Američani uvědomili, že asi nejlíp budu rozumět těm Čechům prostě tak, aby jim rozuměli dobře i ty Američani, kteří neznají tak dobře jejich způsob myšlení. Tak to jsem měl na krku a to už bylo jako s tím titulem. No. A potom
To jsem se snažil marně už zachraňovat, to československé vysílání, respektive český, svobodný Evropy. Bohužel tam trošku některý lidi to zvorali, protože nohalt nemysleli americky. No. Brali to po česku a to jako zase tomu ty Američani tak úplně nerozuměli. No. Takže takhle to bylo. Těch let šéfování snad bylo 23. Myslím, že to dalo dohromady asi 23. Co stalo? Takže asi teda, jestli už je nějaká urgentní otázka ještě teda... Já už jsem v penzi, otče. Takže asi skončíme. Já děkuji za vystoupení večer, děkuji vám za příspěvky. Příští týden se těšíme společně na pana Grigara, ten přijde sem mezi nás. A v pondělí potom v rámci filmové kavárny, který všichni jste informováni, promítneme film Bakita, Josefině Bakitě, světnici z Itálie. Takže děkuji vám za dnešní večer a dobrou noc.